Skupina Nova uvádí Dýňová romance. Smile, the charm, the words, the spark, everything you had it. Guess I had a naive heart, this boy I let you have it. You said I was your only, never thought you'd leave me lonely. You're just a lost boy with your head up in the clouds. You're just a lost boy. 32. Sklizňový festival. Svědky intenzivního soustředění našich dvou finalistek. Faye McCartyové a loňské vítězky Lydie Harprové. Jsou to velké kamarádky a bojují letos o titul v soutěži o nejlepší dýňový koláč. Jdeme na to. Miluju ten koláč. Došlo mi, že jsem ti nikdy nepopřála hodně štěstí. Asi proto, že to nemyslíš upřímně. Hele, chtěla jsem ti to říct, Faye, jen... Říct mi co? Že si hodila všechny naše plány do koše? Že si otevřeš pekárnu beze mě? Tak to rozhodl můj otec. Jsou to jeho peníze a chtěl vsadit jen na mě. Chápeš? Jasně. Po tom, co jsem tě všechno naučila. Nebyla jsi ani na lekci pečení. Beze mě bys pekla z polotovorového těsta na sušenky. Jak to můžeš říct? Už roky jsem ho nepoužila. Jo, jasně. Aha. A ty jsi vyhrála jenom jednou. Polotovarové těsto. Nebylo to mé rozhodnutí. Chtěla jsem podnik na Fuller Street a skočila jsem po nabídce. I když to znamenalo vrazit mi kudlu do zad. No tak dámy, nebudete se tu snad hádat, prosím. Vypadá to, že zítra budeme muset zrušit náš golf. Děláš si srandu? Vypadá to, že se možná zruší natrvalo. Jo. Faye, prosím, jsi moje kamarádka. Nikdy jsme plán neměli, byly to všechno jenom sny. A takže ta bankovní půjčka, o kterou jsem žádala, byl jen sen. Hele, omlouvám se ti, ale... Netřeba, vážně. Nepotřebuju tě, Lydie. Já si otevřu vlastní pekárnu. Že jo, Reggie? Jo. A pro tvou informaci... Já už mám úvěr schválený a svoji velkou sbírku receptů a tuhle trofej si vystavím na prominentním místě za výkladem mojí nové pekárny. Jsi si jistá, že chceš proti mě bojovat, Faye? To je výhruška? To je výzva. Tohle tedy znamená válku. Měj se, Reči. Opatruj se, Maxi. O 10 let později. Casey? Potřebuju tě na ochutnávku. Casey, pojď to ochutnat, prosím, jo? Sakro. Tohle musím opravit. Casey? Jo? Mami, prošla jsem náš rozpočet a měla by si podívat na některé položky. Casey, vůbec nevím, co znamenají. Proto mám tebe. No, znamená to třeba to, že když vyškrtneme pár specialit, snad se zbavíme červených čísel. Možná, doufám. A vytvořila jsem nový reklamní a marketingový plán.
A kolik to bude stát? Neboj se, budu opatrná. No, když získáme smlouvu s hotelem Buckeye, bude po starostech, ne? To bychom pekli spousty pečiva na spousty kontinentálních snídaní. To jistě, ale nemůžeme dělat rozpočet na základě kdyby. Musím prostě uvažovat naprosto realisticky. Ty se soustředí na pečení. Víš co, ty pojď. Chci, abys ochutnala kandidáty na letošní soutěž v pečení. Fajn. A proto jsme v průšvihu, víš? V minulosti rostly zisky vždy pokaždé, když jsem vyhrála, ale teď, když jsem prohrála 3 roky po sobě kvůli zrádkyni Lidii Harprové, vsadím se, že její pekárna vzkvétá. Já vím, ale tohle je tvůj rok. Cítím to. Slibuju ti, že tenhle rok bude náš. Ať jsou tvoje slova vyslyšena, zlato. Au! Mami! A potřebuje asi 160 metrů. Má 7 železo a... Oh! Vzal to trochu zostra. Co tu děláš tak pozdě, Casey? Přišla jsem se na ní jen podívat. Odpočívá. Léky pomáhají na fyzickou bolest, ale duševní bolest, to je úplně něco jiného. Fakt řekli 6 týdnů na to nestoupat? Možná díl, neví se jistě. Modli se, aby nešla na operaci. No, měla jsem ten práh opravit dřív. No tak, obě jste toho měli dost. Už jsem na ráno zařídila pekaře, ale víc si teď nemůžeme dovolit. Pokud nezačneš péct ty. Samozřejmě, všichni víme, co se stalo posledně. Jednou v životě člověk založí požár. Jsem vděčný za to, že hasiči jsou jen pár bloků odsud. Dobře, soustředím se teď hlavně na tu smlouvu s hotelem. A nový pekař se může soustředit na pečení, než se vrátí máma. Je to jasný? Ale ne všechno. Oh, ale ne. Ta soutěž. Přesně. Ale co budeme dělat? Pro veřejnost si teď tvář sladké továrny ty nahradíš mamu. Co? Oh, jako fakt? Proč ne? Jsi chytrá, máš červený diplom z vysoké. Tati, málem jsem podpálila obchod. Casey, nakonec přece neschořela. Navíc v tebe věřím. Já v sebe ne. Ne, pokud jde o kuchyni. Běž se o tom promluvit s matkou. A přestaň se bát. Jsme pojištěni, když to schoří. To je vtipný. Děkuju. Chceš jít do té soutěže? Ne, ale někdo musí. Budu tam muset jít já, ale není na výběr. To myslíš vážně? Máš mít ten kotník v klidu, nemůžeš hodinu stát a péct. Ale my tu soutěž musíme vyhrát, Casey. Závisí na tom naše podnikání. Třeba to není tak zlé. Ta soutěž je skutečným vrcholem festivalu, všichni to sledují. Ale chce to nový nápad. Tvůj velký spor s Lidií Harprovou není vlastně spor, když pořád vyhrává. Ten nový nápad si ty? Kdybych se postavila proti ní, lidi by pak o nás mluvili. Fajn, povídej. Hele, babička ti předala všechny recepty, že jo? A ty je teď můžeš předat zase mně. Kruh života. A možná z toho dostaneme nějakou publicitu. No tak, vyzkoušej mě. Pro pekárnu. Pro nás. Tak jo, pro nás. A máme dobré pojištění, tak... Tak s tímhle už přestaň, není to vtipné. Žertuju. Ale vážně, Casey, ty musíš porazit Lidii Harprovou, protože všechna ta publicita, o které jsi mluvila, nám může přinést turisty. Ale výhra v téhle soutěži, ta nám přitáhne místní. Tak jo. Udělám to. Dobře. Běž pro mámu, ať ochutná můj majstrštyk, makarony se šunkou a gruyérem. Same, řekla přece ne, snad už 100krát. 101. to zafunguje. No to je dost, konečně. Roky ti někdo pašuje dýňové mafiny Faye McCartyové. Nenávidím se, že je mám tak moc ráda. Nemůžu přijít na její recept. Co to tam dává? No,
Já mám něco lahodného, co tě přivede na jiné myšlenky. Hm? Už jsem řekla, Samé, nebudeme rozšiřovat menu. Je to náš podnik, nebo ne? Ano, je to náš podnik, ale pořád tu velím já. Podívej, mami, vyhrála jsi už 3 roky po sobě. Proč to nevyužít? Do konce roku tu můžeme mít restauraci. Tohle místo nezvládne takový provoz. Tak postavíme 2. patro a koupíme to místo vedle. To zní jako velká investice a na to opravdu nemáme peníze. Požádám o půjčku. Vydělá si to na sebe. Jaké je tvoje motto? Vytvoř pro sebe něco jedinečného. A právě teď jste ty a Fej jako 2 strany jedné mince. Nechceš dokázat víc? Samozřejmě chci, jako vždycky. Tak to posunem na vyšší úroveň. Je mi líto, Samé, ale prostě to není finančně možné. No, potom budu muset přehodnotit svou budoucnost tady. Nestrávil jsem 2 roky v Cordon Bleu v Londýně, abych zbytek života dělal banánové a citronové dortíky. Dobrý den, jak se vám daří? Co si dáte? Dýňový koláč 17 jednoduchých kroků. Vážně? Jen 17? Tak jo. Ahoj. Ten pohled už znám. Povídej. Fej, McCartyová si zlomila lýtkovou nebo holení kost, nebo tak, a musí být v klidu něco přes měsíc. Takže Casey McCartyová teď půjde na tu soutěž místo ní. Dělá tam učednictví. Skvělé. Takže snadno vyhraješ. No, vlastně to bude snadná výhra pro tebe. Já ti předávám pochodeň, synu. Co když ji odmítnu? Nemůžeš, právo prvorozeného. To si nemyslím. Vážně nechci brát tvůj spor s Fej McCartyovou na sebe. Ani to není Fej, ale dcera. Mysli na publicitu. Spor našich 2 rodin se přesouvá na další generaci. Přijdu o zábavu, když nebudu mít uspokojení z porážky Fej. Mami, je to soutěž s dýňovým koláčem. Ne, Samé, je to ta soutěž s dýňovým koláčem. Bude to v televizních zprávách, v novinách. Finální kolo bude na kanálu Koláčový ráj. Víš, co se stane vždy, když odvysílají loňskou epizodu? Dojde nám koláč. Dojde nám v pekárně úplně všechno. Samé, vím, že poslední dobou jsme měli neshody. Je to pro mě důležité. Dobře. Fajn. Udělám to. Pak pro mě uděláš něco ty. A co? Dám pak dohromady takovou prezentaci. Obchodní plán. Pro naši restauraci. A ty ho zvážíš. A na tom trvám. Tak jo. Dohodnu to. Skvěle. Dáme řeč o dýních. Je důležité, abys nasadila soutěžní výraz po celou dobu, protože jinak využijí tvé milé povahy. Ahoj. Je to nelítostný svět, ta soutěž ti dá pořádně zabrat. Budeš středem pozornosti, všichni tě budou sledovat. Dej si pozor na pusu. A na to, co děláš? Není prostor na chybu. Není prostor na chybu. Dovolte. Dovolte. Jako Hunger Games. Nevím, co to znamená, ale tohle bude horší. Jdeme. Dobře, dobře. Šetřete si to na tu show. Pravidla všichni znáte. Jsou 2 kola posuzování. V prvním kole všech 12 soutěžících upeče dýňový chléb. Naši 3 porotci vyberou 3 vítěze. A finalisté upečou v 2. kole originální dýňový koláč. Už to máme všichni v malíčku, takže se snažte být extra kreativní, ano? Co uděláme s nejlepším koláčem? Zakousneme se! A nyní, prosím, vytvořte frontu ke stolu a zapište se. Fajn. No tak, zvládneš to. Jdi.
Casey? Ahoj. Víš, že budu proti Samu Harperovi? Na střední nebylo nic, v čem by ten kluk nebyl dobrý. Teda, přátelé jsme nebyli díky válce rodin. No, nezdá se, že by ti to zničilo život. Myslím, že ne, ale je profesionální kuchař. Je to on, kdo ve Fuller Street peče, já na něj nemám. Ale máš, zlato, s trochou štěstí. A zatímco průměrnost protéká jeho harprovými žilami, v tobě koluje moje krev, chápeš? A já tě naučím všechno, co vím. V žádném případě. Absolutně ne. Doktor říkal, že noha se musí uzdravit. A kromě toho, musím se naučit, jak to řídit celé sama. Tamhle je Eleanor Fieldová. Jdu s ní promluvit o narozeninovém dortu pro vnučku. Nemám ponětí, co je jogabagaba. Uvidíme se u auta. Dobře. Ahoj. Oh, Sam Harper. Casey McCarthyová. Poslední dobou jsem tě neviděl. My McCarthyové na sebe neupozorňujeme. Jistě. Jak jinak byste utajili recepty před mou rodinou? Přesně tak. Tak jak jde obchod u vás? To bys chtěla vědět. No, jen chci být přátelská. U nás vůbec nestíháme, mimochodem. Když cítíš potřebu mi to říkat, vyzní to docela pochybně. O, klidně si myslí, co jen chceš. Nechtěla bych tě tu zatěžovat fakty. Takže jsi připravená? Tahle věc bude ošklivá. Určitě bude. Vždyť to je světově proslulá soutěž, ne? Vážně, Casey, nemyslíš si, že mě porazíš, ne? Dělám to už od střední. Dobře, jistě možná nemám tvůj kulinářský trénink a všechny ty roky v kuchyni, ale mě zase naštěstí naučili myslet inovativně. A co je ještě lepší, vyhovuje mi to a můžu dýchat. Jsi dost sebevědomá. To je fakt. Nemůžu se dočkat tvého výrazu, až ti před celým městem nováček vyfukne první místo. Souboj, slečno McCarthyová. Jo, pane Harpre. Casey, řekla jsem, uhněď těsto. To dělám. Ne, vařečkou se míchá a robot ten hněte. Oh. No, to si neřekla. Myslela jsem, že to víš, vyrůstala jsi tu. Ano, a viděla jsem tě, jak to děláš milionkrát, takže můžeš už teď jít domů. Musím si to procvičit a nechci mít starosti, když tu pokulháváš. Dobře, a zapomněla jsem, tvá sestra sem přijede, aby nám pomohla s festivalem. Skvěle. Nechceš přijít domů dřív a probrat celou strategii? Kvůli schůzce na zakázku pro hotel Bacay. Jo, jo, a můžeš jít domů, táta čeká v autě už 15 minut. Tak dál procvičuj, zvládneš to. Mami, zavolej mi, až dostaneš tenhle vzkaz. Píše se tu, že potřebuju dýně na pečení a nevím, co to znamená. Mně přijdou všechny stejné. Tak pa. Není dýně prostě dýně? Vlastně ne, není. Nenaučila tě to tvoje matka v pekárně? No, starám se o obchodní stránku věci. Peče ona. Je to perfektní partnerství. Ale přihlásila ses do soutěže? A nepoznáš rozdíl mezi dýní na vyřezávání a na pečení? Ale jo, jasně, že jo, vlastním pekárnu. Já jen, že moje specializace je trochu něco jiného. Jako účetnictví? Víš, mám mnoho dalších schopností. Vyjmenuji je.
Myslíš, že ti ukážu všechny karty? Myslíš, že máš v ruce sama Esa? Možná, že ano. Takže navrhuju, abys to teď vzdal a ušetřil si strapas. Nikdy se nevzdávám. Ah, to je dobrý. Takže asi pokračujeme v dávné rodinné tradici. Harprové versus McCarthyové. Potěšující, že? Nemůžu se dočkat, jak to dopadne. Já taky. Najdi to dýně na pečení. Věř mi, vím, co dělám a poradím si. Tak co je dýně na pečení? Javorové koláčky a kroasány. Každý hotel má k snídani kroasány. Jsem na tu schůzku ve středu připravená. A nedělej si starosti, dopadne to dobře. Tak jo, tak jo. Vidíš, zvládnu náš biznis i tu soutěž. Nechápu, že sám Harper myslí, že si nevím rady v kuchyni. Zlato, ty si opravdu nevíš rady v kuchyni. No jo, ale to on neví. Jen si dávej pozor, ano? On je roztomilý a okouzlující, ale je synem své matky a ona je jako had schovaný v trávě. Mami, mám titul z obchodu z Wortonu. Věř mi, že psychologické války jsme probírali taky. Umím si poradit s nějakým samým Harperem. Krom toho je tohle náš rodinný podnik. Nic pro mě není důležitější. Takhle se mi líbíš. Tisk. Pro první kolo udělám matčin klasický dýňový chléb. Chutná jako cement. O, ne, už zase! Vidím, že jsi našla dýně na pečení. Jo. Ne, kapitáne, třetí incident už se nestane. Prosím, vemte to klukům na stanici. Je to na mě. Díky. Skvělá práce. Ah, takže teď to víš. Jsem vážně katastrofa v kuchyni. Hele, chci se ujistit, že jsi v pořádku. Jo, jsem. A pekárna taky. A i když tě to možná hodně zklamalo, přežili jsme zase další den. I když si to o mé rodině myslíš, nechceme, aby se vám stalo něco špatného. Mít konkurenci je dobré. Udržíš si úroveň. Víš, vlastně chci z celého tohohle pekařského biznisu utéct. Vážně? Co chceš dělat? Chci mít restauraci s obsluhou. S klasickou americkou kuchyní a přátelskou rodinnou atmosférou. Restaurace Fuller Street. Chce to drobnou rekonstrukci, možná nové místo. Nevím. A kde je problém? V matce, jak jinak. Chci, aby chtěla víc, ale bojí se toho času, energie, výdajů. Ale víc než cokoliv, celý její život je pekařství. Restaurace by to mohla narušit. Doufám, že ji přesvědčíš. Potom by lidé chodili pro pečivo jen sem a všechny moje problémy by byly vyřešeny. Takže věci nejdou tak... No, nějak vyjdeme. To známe taky. Chci dokázat víc, než jen vyjít. Moje matka a já máme takovou dohodu. Já vyhraju tu soutěž a ona zváží můj návrh. A jaký návrh? Teď je to jen menu pro restauraci, ale... Pracuju na obchodním plánu. Ten mi bude trvat díl. To hlavní, co jsem se naučila na Wortonu, byl rozdíl mezi nápadem a plánem. Snílci mají nápady a konatelé zase plány. Měla bych pro tebe jednu radu. Zmapuj si každý detail od začátku do konce. Dík, udělám to.
A co ty, jaký je tvůj recept na první kolo? Máš nápad nebo plán? Tak nejdřív to byl nápad, pak to byl plán a teď to hraničí s velkým selháním. Podívej na nás. To jsme dvojka. Jo. Počkej chvilku. Mám to. Ty potřebuješ obchodní plán. To zvládnu i se zavřenýma očima. A teď, když máma nemůže, tak mě někdo musí naučit péct, aniž bych podpálila město. Chceš, abych ti pomohl vyhrát? Ne, jen si trochu vypomůžeme, to je celý. Zmínila jsem se, že jsem byla premiantka. Víš vůbec, kolik nabídek práce jsem měla po promoci? Přijde mi to jako spiknutí s nepřítelem. Neřeknu to, když ani ty. Tak jo, máš učitele. Tak dnes v 10 večer, ale napřed mi napiš, jestli jsem sama. Máma má ležet, ale dělá pravý opak. Jasně. Musíme být opatrní samé. Nevím, jak tvoje matka, ale moje se mě asi zřekne, jestli zjistí, že si pomáháme. O, věř mi, to ta moje taky. Tak jo, přijď v 10. Tetičko Casey! Aleso, nazdar! Ahoj, chyběla jsi mi. Ty mě taky, moje sestřičko. Ahoj. A ty jsi tady, zase. Co? Ten pekař, co za mě zaskakuje, chtěl něco důležitého vědět, tak mě prostě Betty odvezla. O, trvala na tom, byla jsem doma a zkoušela recept na soutěž. Možná mám letos na soutěži šanci, když tam nebudou face lidí. Kvůli těm dvěma tu soutěž už přes 10 let nikdo jiný nevyhrál. No, to se letos rozhodně změní. A možná bychom mohli letos změnit i jiné věci. Je to ne. K ničemu, Betty. Snažila jsem se, ty dvě si prostě nepřijdou na jméno. To chci toho tolik, když chci, aby se moje dobré kamarádky udobřily. Ano. A ty, zas víš moc dobře, mami, že si to klidně mohla vyřídit po telefonu. Já se doma tak nudím. Proč vám tu nemůžu pomoct? Doktor říkal, že když budeš stát na té noze, můžeš mít trvalé poškození. To je ten důvod. Tak běž domů. No dobře, poznám, kdy o mě nikdo nestojí. Pa, Lexi. Pa, zlato. Pa. Pojď, Betty. Tak. Vzala jsem si týden volna, jsem tu jen pro tebe, i když možná budu muset i pracovat. Příští měsíc mám velký případ. Vážně ti strašně děkuju, netušíš, jak moc tě potřebuju. Děláš si srandu? Ty a Sam Harper jste převzali rodinný spor. To bych si nenechala ujít ani za nic. Nech toho, jen jsme se náhodou oba letos zapsali do pekařské soutěže, to je vše. Jo, máma říká, že když vyhraješ, budeš vystupovat v kulinářské show Pekařský ráj. To je něco. No, asi bys z toho neměla být tak moc nadšená. A do výhry mám hodně daleko. Ale Casey, už teď toho děláš tolik pro tenhle podnik. Víš, že na tu soutěž nemusíš. Pamatuješ po promoci, jak jsem mohla pracovat pro tu velkou firmu v New Yorku? Mhm. Měla jsem na výběr. Máma mě potřebovala, takže jsem zůstala. Asi hluboko uvnitř dole to místo fakt miluju. Právě z toho důvodu prostě musím jít do té soutěže, víš? Jasně. Fajn, že jsi tu. Jistě to zvládneš. S mámi fakt šílím. Tomu věřím. Zavřeno. V míchej skořici muškátový oříšek, hřebíček. Směsi připrav odděleně a pak promíchej. Dobře, mám to. Aspoň myslím. Do vaření se vrhni bezhlavě, nebo nevař vůbec. Julia Childová. Jestli to nebereš vážně, tak padej z kuchyně. Fej McCartyová. Vyrostla jsi tu a nenaučila ses to? Já jsem vždycky měla větší akademické a obchodní sklony. Proto ve sladké továrně pracuju hlavou a mamka je ten dříč. Dobře, slečno akademická, zkus tohle. Zacházej s tím jako s rovnicí. Postupuj podle kroků a neuděláš chybu. Vlastně si myslím, že vaření je spíš taková forma umění. A umění a já jsme vždycky měli vztah, láska a nenávist. Chce to jen trochu trénink. Teď to míchej.
ty na druhou stranu elitní rozehrávač šel zpracovat pro matku postřední, šel do gastronomické školy ve Francii. Už skoro 180 stupňů. Pojďme vmíchat dýni. Jak jsi věděl, že chceš dělat tohle? Moje babička říkala, ukaž, že ti na někom záleží. Uvař mu. Někdy je sušenka vše, co člověk potřebuje. Pekárna je skvělá, ale je asi čas na opravdovou restauraci, kde je živo a rušno a jídlo v rodinném stylu. To je perfektní způsob, jak míchat, pokud chceš chleb hrudkovitý. Toho chceš dosáhnout? No jasně. Miluju hrudkovitý chleb. Tak mi ukaž správný způsob. Zkus tohle. Dobře. Dokola. Takhle. Vidíš to? Ani jediná hrudka. Ne. Jsem dobrý učitel. Na Harpra? Snad ne zas tak dobrý. Kdy se vrhneme na obchodní plán? Zítra večer, slibuju. A teď to radši zabalíme, než se zhroutím. Co tu úžasně voní. Ahoj. Jsi připravená na schůzku? Nech mě hádat. Poslala ti špehovat mě? Vlastně ne. Jdu si zahrát 18 jamek golfu a potřebuju něco k snědku. Pro kluky. Neříkej to matce, ale Lidyiny sušenky z bílé čokolády jsou lepší. Jak se opovažuješ, tati? Dej jim co pro to. Že pak zavolám. Už mi to řekni. Byli ze všeho nadšení, hlavně z dýňových mafinů. Samozřejmě. Řekla jsi jim o všech různých příchutích, které nabízíme sezóně? Mami, nebyla to přece má první schůzka. Řekla jsem jim vše. Na stole nezbyl ani drobek našich dobrot. Skvěle. Fajn. Tak co bude dál? Ještě mají pár dalších kandidátů, ale mám pocit, že máme šanci. To je báječné, Casey. Nemáš se čeho bát. Zvládám to. Za 5 minut. Uvidíme se. To byla rychlost. Co říkáš? Ahoj, jen si mluvím pro sebe. Co tu děláš? Nechtěla zpracovat u rodičů? No víš, procházím ty výpovědi už hodiny. Zavírají se mi přitom oči. Asi potřebuju cukr. Dobře, fajn, dám ti něco sebou do krabičky, jo? Co, nějaké dortíky? Jo. Casey, bože, pořád tak dřeš. Proč nejdeš domů? Můžu zavřít? Ne! Ne, já mám totiž ještě jednu zkušební várku v troubě a možná bude i úspěšná. Dám ti vědět. Nemusíš mi nic dokazovat. Jsem v tomhle mnohem horší než ty. To byl Sam Harper? Co? Kde? Právě teď jsem chtěl vejít. Ne, vážně? A určitě to byl on. Já nevím. Nevím. Omlouvám se, nemohla jsem se nějak sestry zbavit. V pořádku, musel jsem dokončit zírání do vitrín. Kde jsme to skončili? Odhady na přestavby a renovace jsou tady. Měsíční zvýšení nájemného, provozních nákladů, na zaměstnance, pojištění. Páni, tak. Myslela jsi na všechno. Tohle je rozdíl mezi nápadem a plánem. Jsi v tom vážně dobrá. Měla jsi někdy
pokušení znovu zavolat do té firmy v New Yorku? Možná jednou, po nějaké hloupé hádce s mámou. Ale pak mi došlo, jak moc to tu miluju. Vyrůstala jsem tady. Jednoho dne tu budou i moje děti dělat úkoly, jíst koblihy. Je to domov. Znám to. Tohle tě snad postrčí o krok blíž k tvému snu. Chci prostě říct, že až zítra vyhraju tu soutěž, budeš se muset vydat novým směrem. Je to plán B, abych tak řekla. Nebyl bych si na tvém místě tak jistý. Ještě jsi neviděla můj recept na první kolo. Ne, to ne. Ale dneska se mi moje zkušební várka vyvedla, takže bys měl předvést maximum. Já ale vždy předvádím maximum. Tak ti přeju hodně štěstí. Tobě taky. Ať zvítězí lepší muž. Nebo žena. Nebo žena. Prosím. Až po tobě, prosím. Ne. Takže první kolo, jak se cítíš? Jsem nervózní. Neskazím to? Hele, poslouchej. Tvoje velká sestra ti chce dát jednu dobrou, i když nevyžádanou radu. Co byl na vysoké můj hlavní obor? Medicína. Ale při pohledu na krev si omdlívala, ne? Je to tak pokaždé. Teoreticky jsem medicínu milovala. Ale v praxi jsem šla do kómatu. Tak jsem změnila obor. Jo, na práva. Přesně tak. Prostě mě oslovilo a nakonec jsem to milovala. Musíš najít to, co tě osloví. Jo, ale já už to vím. Je to tohle místo, pekárna. To je to, co mě oslovuje a já teď nechci zklamat. Dovol, aby ti to dodalo sílu. A uvolni se a trochu si to užij. Počkat, vaření má být zábava. Ano. Proč mi to nikdo neřekl? Casey. Díky za včerejší pomoc. Včera jsem to prošel detailně. Ten obchodní plán je skvělý. No, nikde neříkej, kde jsi ho vzal. Udržím tajemství. Ale to hlavní, jak se cítíš? Kolísám právě teď mezi zděšením a úplným otupěním, takže to není tak špatné. Moment pravdy. Nebuď na mě milý, lidi se dívají. Měli bychom jim dát, co chtějí. To vynahradí i cenu zápisného. Jdeme na to. Opravdu si myslíš, že se dostaneš do finále, Casey? Hele, víš co, samé, až budu chtít tvůj názor, zeptám se na něj. Nevíš všechno, mohla bych tě pár věcí naučit. O, nepotřebuješ můj názor, víš, že prohraješ. On je neuvěřitelný. Nikdy není pozdě hodit ručník do ringu, víš? Ručník si nechej, protože ty jsi ten, kdo se tady zapotí. Vy se tu budete hádat celou dobu. Promiň. Děkuji. Dobře, takže je to tady. Právě začíná první kolo. Soutěžící budou po skupinkách připravovat své pokrmy. Přímo před našima očima. Naše skupina už je na místě. Mají 60 minut. Ani o minutu víc. A stopky zapnu teď. Jdi do toho, Casey! Máš na to! Cast your visions and bring them back to shore. Come on, make a move. There's another world outside your door. So pave the way, may your story be your guide. You can take good comfort in all that you are inside. And if you fall down or you rise up, well, don't forget where you came from. 'Cause it's not about the win or the lose. Yeah, that's up to you. It's the choice you choose.
Skupina 3, prosím vaše pokrmy. Je to dýňový chléb z naší sladké továrny, právě dopečen. Já mám dýňový chléb z Fuller Street Café. Teplota perfektní. Tohle je Gaylin vlastní dýňový chléb. Čerstvý a ještě teplý. Páni, letos ses tedy podle mě opravdu překonala, Gail. Tak jo. Uvidíme, zda pokrmy mají, co je třeba, aby se v soutěži posunuli dál. Teď další skupina. Vrátíme se za 15 minut. Když se mamka vrátí, neříkej jí, že jsem ti před obědem dala cukrovou vatu. Psst. Můžu se přidat na soukromou party? Není to moc dobrý nápad. Jsme tady přece všem na očích. Dnes ráno jsi svedla skvěle. Vážně? O, já nevím. Zapomněla jsem jednu přísadu. Byla jsem nervózní, všichni tak zírali. Myslím, že se navnadili na to, co přijde ve finále. Ten slavný rodinný spor? Už se jim zbíhají sliny. Tohle město přímo žízní po pěkně šťavnatých drbech. Fajn, jsem na tebe moc pyšný. Zatím. Zatím. Casey? Co tu chtěl? Jen mi chtěl popřát štěstí. Aha. Jsi v pořádku? Co říkal doktor? No jo, už prý jen 2 týdny o berlích. Vždyť stejně pořád chodíš, mami. Hele, můj doktor chce, abych to měla v klidu. Ale uteklo by mi první kolo. Mami, proč si nesedneš? Přinesu ti jídlo. Dobře, fajn. Tak jsem letos velkoryse předala otěže. Co na to říct? Je to můj syn a přál si to. Nechat někoho jiného, aby byl středem pozornosti, Lidie? Cítíš se dobře? Nemám třeba zavolat sanitku? Ahoj, Fej. Víš, doneslo se mi, že vaše pekárna má potíže a jako majitelka jiného malého podniku ti chci říct, že s tebou cítím. Ale prosím tě, nehraj tu, že máš o mě starost. Já slyšela, že to váš podnik moc nevzkvétá. To je mylná informace, tohle je úžasný rok. Možná dosud nejlepší. Jo, tak to mě moc těší. Mm-hmm. Ale je škoda, že letos nesoutěžíme. Ráda bych totiž získala zpět, co je právem naše. Právem držíme titul my a budeme ho držet dál. No, můžeš být pyšná. Ušli jste skutečně dlouhou cestu od pouhých polotovarů. Tak jo, to stačí. Hele, mami, uklidni se. Same, dost už toho divadla. Jo, mami, jdeme, jo? Můžeme. Kde je ten popcorn? Snědla jsi ho? Ne, snad všechen. Mhm. No, tak proč si nekoupil velký? Promiň. Musíme zjistit, jak zastavit boj mezi našimi matkami. Skrývat naše zakázané přátelství začíná být dost únavné. Tohle my máme? Zakázané přátelství? Zní to fakt strašně, když to říkáš takhle. Nevím, je zábava mít s tebou tajemství. Když se nedostanu do finále? Co pak? To nevím. Vrátíš se k tomu, že jsi Harper a já zas budu McCarthyová? A budeme koexistovat v dokonalé disharmonii. To nezní moc zábavně. Ne. Kde jsi? Je čas. Nechci jít jen do finále, chci vyhrát. Já taky. Hodně štěstí. Myslím to vážně. Taky hodně štěstí. Ne, opravdu. Au, opatrně tou rukou míchám. Děkuji, děkuji. Dobře, jak jsme slíbili, fanoušci, jen 3 z našich 12 soutěžících postupují dál. Náš první finalista ze skupiny 3, nováček,
v jehož žilách koluje krev šampiona. Je to následovník Sam Harper z pekárny Fuller Street. Náš další finalista ze skupiny 1. Někdo, kdo celých 9 let na zdejší titul ještě čeká. Betty Lundová. Tohle bude můj rok. A nyní poslední finalista. Dobře. Další nováček, který nás šokoval, když se zapsal. Casey McCarthyová ze Sladké továrny. Nádhera. Nová generace Harperů a McCarthyů jde nyní do neuvěřitelné rozhodující bitvy. Toto finále bude nejspíš jedno z nejvíc vzrušujících. Držte se, už za 4 dny budeme znát našeho zcela nového dýňového šampiona! Buď pyšná. Nejsi šťastná? Šťastná jsem. Já jen myslím na to, že vyhrát může jen jeden z nás. Pojďme. Cože? Víš, jestli vyhraju, co bude s tebou? No, mám tak velkolepý podnikatelský plán, že když nepochopí jeho potenciál máma, tak investoři ano. Když vyhraješ ty, bude to pro náš podnik hodně špatné. Když nedostaneme zakázku pro hotel... Ještě se ti tedy neozvali? Ne, vůbec. Doufala jsem, že uspějeme, abych nemusela jít proti tobě. Neuvědomuješ si, že jsme součástí sporu? Máš mnou opovrhovat. Já vím, máš být konkurence v každém smyslu slova. Nevíš, že jsi to byl ty, kdo mi pomohl do finále. No, ty a matčin recept. Dostala ses do finále sama. Já jsem jen kouč. Takže jsi ještě neskončil? Protože já právě teď umím jenom jedno jídlo, které není dýňový koláč. No, můžeme si buď navzájem pomoct, nebo ublížit. Dobře. Pomůžu ti udělat obchodní plán na 5 let, který zaujme tvou matku. Zítra večer v 10 v pekárně přinesu víno. Máme rande. Chci říct, lekci. Pojďme. Jo. Stál tam na schodech, řekla jsem mu, Jakeu, musíš jít spát. Víš přece, že už je pozdě, ne? A on na to jo. A já řekla, víš, kdo přijde, ne? Casey! Betty mi vypráví něco vtipného o svém synu Jakeovi. Pamatuješ si na něj? Ano. Je svobodný. A taky má loď. Tak tomu přeju. Proč si nevezmeš večer volno, zlato? Tvá sestra a já to tu zavřeme. Pracovala jsi tak tvrdě, dej si trochu pauzu. Jo, to zní... volno uvítám. Máte štěstí, že máte jedna druhou a tenhle nádherný obchod. Chápeš? Já o svých dětech moc neslyším. Já vím. Mám štěstí, že jsem jí zvrátila. Změna plánu, tady to nepůjde. Určitě je úžasná. To je. Dělá, co může. Tolik se snaží. Přijď do mé pekárny, v 10 večer budeme pracovat tady. Tak jo. Objednal si někdo dýňový koláč? Ahoj! Čteš mi myšlenky? Moje superschopnost. Máma mi řekla, ať se tu stavím cestou domů. Zůstaň na večeři něco téměř poživatelného ohřeju. To zní vážně velmi lákavě, ale nemůžu. Musím jít domů a procvičit si recept na koláč. Strávím nad tím celou noc. Používáš mámin recept? Ne, vymyslela jsem vlastní. Víš jaký? Ne. Je to dýňový hedvábný šifonový koláč s bourbonovou šlehačkou. Už se těším na ochutnávku. Prošla jsi to s maminkou? Ne, chci jí tím překvapit. Chci jí ukázat, že to zvládnu sama. Víš, ona je v kuchyni tak neuvěřitelná a jestli je tohle i můj biznis, tak chci, aby věděla, že za ní zaskočím, když bude chtít. Musím ti říct, zlato, jsem na tebe pyšný. Dostala ses dokonce až do finále. No, ještě jsem neudělala ten koláč, tak brzdi. Já se ještě pořád učím. A pořád se zlepšuješ. Tak, běž udělat ten koláč a schovej mi kousek. Jasně, mám tě ráda. Já tebe.
Tohle by byl pátý rok. Ano, byla bych dost konzervativní. Odhaduji roční nárůst 8 až 10%. Aha. Mínus roční provozní výdaje? Pěkný zisk, nádhera. Máš to. Teď si právě vytvořil plán na 5 let. Není to komplikované. Stačí se jen řídit vzorcem. Záříš, když mluvíš o číslech. Tohle mi jde od ruky. Žádné chyby. Pravda. Ale chyby nejsou vždy špatné. Někdy nás dovedou k tomu, co jsme celou dobu hledali. Tak jsem přišel na předkrm makarony s kozím sýrem. A teď to je velká specialita mého menu. Tak to zní výborně. Nemáš ponětí. A tohle znamená, že tvůj první korpus na koláč je už hotov. Tak vypadat nemá, co? Je tam dost tuku? Asi ano. Zkusíme to znovu. Prostě nespěchej a postupuj podle kroku. Já nevím, samé. Někteří lidé k tomu nejsou stvořeni. Ti lidé nevlastní pekárnu. Poslouchej. Sestavila si můj podnikatelský plán. Dlužím ti. Neodejdeme odsud, dokud neupečeš korpus. I kdyby to zabralo noc. Platí. Druhé kolo. Nedošlo mi, kolik je. Musím se vrhnout do práce. Díky, že se mi věnuješ. Já děkuju tobě. Jako bych byl o krok blíž nebýt zaměstnancem mé matky. Ahoj. Jo, to jo, bude fajn. Že jo. Tati. Casey. Tati? Same. Nechtěl jsem se vzdát golfového kámoše. Takže skoro 10 let, 2x měsíčně, vždy mizíme hrát golf do Greenpointu. Už léta to zkoušíme urovnat, ale nejde to. Nechápu, proč si vás ani nevyslechnou. Někdy se hádka vymkne kontrole, takže aby nás to nevtáhlo, uchýlili jsme se k tomuhle. Obvykle jsme tady, když je ještě tma. Ale dnes jsem vyrazil pozdě. A narazili jsme na vás dva. Jste tu taky na tajňáka. No hele, opravdu to není tak, jak to vypadá. My si jenom pomáháme, je to úplně nevinné. Ale udrž to v tajnosti. To znamená, že to nesmíš nikomu říct. Neprozradíte nás, my neprozradíme vás. No tak jim zavoláme. Je to od schůzky jen pár dní. Nechci, aby si mysleli, že jsme zoufalí. Jen mám vážné obavy, Casey. Obchodu se nikdy nedařilo hůř. Vážně potřebujeme tu zakázku od hotelu. To je důvod, proč prostě vyhraju tu soutěž v pečení. S tou nohou už je to lepší, tak ti můžu pomoct s receptem. Ne, jsem v pohodě a věř mi, budeš nadšená. Vytáhnu všechny trumfy. Ale tohle je to, v čem vynikám. Nevím, proč mi nedovolíš pomoct. Musíš se uzdravit a nechat mě. No a já zase musím dokázat nám oběma, že to zvládnu sama. Ty myslíš, že nemůžu vyhrát, že jo? To jsem nikdy neřekla. Mami, do toho finále jsem se dostala sama. Já vím, Casey, ale buďme upřímní. Pečení prostě není... Ty si nemyslíš, že tohle místo je pro mě stejně důležité jako pro tebe? Ano. Skvělé. Jestli mě v tom nemůžeš podpořit, tak končím. Co? Oh, tak jo, jo, omlouvám se. Podporuju tě. Co je jí?
Čau. Psal jsem ti. Četla jsi to? Ne, ne, promiň, jsem tu celý den sama a na mobil jsem se ani nepodívala. Šílený den. Co se děje? Kamarád z gastronomické školy mě spojil s řetězcem restaurací, který by odebíral z mé pekárny. Zítra dělám ochutnávku. Páni, to je skvělé samé. To mě moc těší. Ty jsi byla první, komu jsem to chtěl říct. Jsi v pohodě? Jo, jo, dneska jsme se s mámou trochu chytli, ale nechtěla bych tě nudit. No, mám nápad. Chci jít ven a oslavit tu novinu a ty vypadáš, že se chceš pobavit. Tak tě pozvu na večeři. Ale lidé nás nemají vidět spolu na veřejnosti. Věř mi. Už můžu otevřít oči? Ano, jsme tu. No ne. Vážně, dostal jsi mě. Já žasnu. To bylo vynikající a přesně to, co jsem chtěla, co jsem potřebovala. Děkuju. Omlouvám se, že se takhle schováváme. Je to bezpečné, ve městě by nás někdo viděl. Děláš si srandu? Je to perfektní. Víš, co jsi předtím řekla? Své matce si dokázala svou cenu. Pravděpodobně ano. Asi jsem si uvědomila, že nikdy nebudu její kopie. Abych byla upřímná, myslím, že ani nechci být. Chci, aby pekárna uspěla, ale ne na úkor ztráty sebe sama. Pravda. Oba jsme viděli, jak obě naše matky pohltila práce. Rozhodně to není způsob, jakým chci žít. Já taky ne. A i když se mi líbí, že mě učíš péct, je v pořádku, že se naše dovednosti jednoduše doplňují. Vážně. Jako ty a já? No víš, mluvila jsem spíš o lidech obecně. Ale jistě. Musíš uznat, že spolu tvoříme dost silný tým. Já nevím. To se asi teprve rozhodne. Rád bych ti dal jeden návrh. Možná, ale raději stručně. Bohužel to asi nebude možné. Ty a Sam Harper? No, prostě se to stalo. Jestli tohle máma zjistí, zblázní se. Ale ona tohle nezjistí, že ne? Kromě toho ani nevím, co to je. Ze všech kluků, které se rozhodneš políbit, si vybereš sama Harper. Dobře, uklidni se, jo? A nestresuj mě ještě víc, než už jsem. Jsi ve stresu? Sam, biznis, ta soutěž, máma. Všechno je toho na mě už tak nějak moc. Počkej. Pochází ten tlak od mámy, nebo za to můžeš ty? Možná trochu od obou. Máma má právo si dělat starosti. Věci jsou teď napjaté. Ale ty si to bereš za své, že musíš podnik zachránit. Vždyť je to rodinný podnik, nemáš to na bedrech sama. Jen se uklidni. Bude to v pohodě. Bože, ty a Sam Harper. Přestaň. Co se dá dělat? Mami? Pojď domů. Co je? Jste v pořádku? Já to nechápu. Dali jsme jim to nejlepší, co můžeme nabídnout. Hotelu? Právě volali. Nedali nám to. A řekli proč? Očividně někdo přišel s nižší nabídkou. Budu upřímná, nevím, zda to tentokrát zvládneme. Tady. Děkuji, hezký den. Naschle.
Poslyš, Fej, jestli mě potřebuješ, zruším golf. V pohodě, Jindi. Zvládnu to. Odvezu ji domů. Děkuju ti, Casey. Je mi to líto. Je to moje chyba. Casey, jak bys mohla vědět, že někdo přijde s nižší nabídkou? Já vím, ale tu nabídku jsem nacenila já. Ne, zlato. Tohle je moje chyba. Víš, nevěnovala jsem pozornost číslům. Než ses připojila k firmě, černá čísla jsme skoro ani neviděli. A teď se lidi konečně splní její přání. Ne. Ne, to se nestane. Ještě to neskončilo. Já vyhraju a zajistím takovou publicitu, abychom se dostali zpět na vrchol. Ale Casey... Ne, mami. Odteď od tebe potřebuju, abys věřila, že to zvládnu. Podívej, vím, že nejsem jako ty a taky vím, že nemám v krvi tvoje kulinářské nadání. Ale mám tvou snahu uspět. Tohle já vím, zlato. Taky dobře vím, že jsi páteří této firmy. Ale ani moje nadání nestačí na to, aby nás to zachránilo. To neříkej. Všechno, co děláš, je vždycky lepší než minule. Jo, no. Ty jsi ta, která se dostala do finále. To ty dokázala jsi to sama. Možná jsem na tebe neměla tak tlačit. A poslyš, nemusíš to dělat, jestli skutečně nechceš. Ne. Začala jsem s tím a dokončím to. Takže? Chceš slyšet můj recept na koláč? To opravdu chci. Casey, je to tvá matka? Není, dneska Bohudík odpočívá doma. Mám jí zavolat? Jsi v pořádku? Jo, jenom mám hrozný den. Potřebovala jsem jeden z Fejných makových muffinů. Můžu ti jeden dát? Děkuju. Pokaždé, když sem přijdu, vždycky se mi něco děje. Myslíš, že jsem hrozná, ale co? Ale ne, to víš, že ne. Mrzí mě, že se necítíš dobře. Můžu ti pomoct? Můžu použít toaletu? Jistě. Díky. Brusketa s cuketou a kozím sýrem, slaninou obalené chalapeño, preclíky plněné sýrem pepperjack. Je to velmi působivá prezentace. Takže? Co říkáte? Podnikatelský plán je úžasný, uznáváme. Ale 90% všech nových restaurací selže během prvního roku. Je to velmi drsné odvětví a proto hledáme podniky, které v něčem dost vynikají nad těmi ostatními. Takže bych měl vystupovat v gastronomickém pořadu? Přesně tak. Taková publicita by mohla vaši restauraci hodně zpropagovat. Pokud dokážete něco takového, velice rádi si pak s vámi promluvíme, co dál. Mimochodem je to vynikající. Promiň, Casey. Uvědomila jsem si, že mám jinou schůzku. Řekni matce, že zavolám později. No jasně. Zapomněla jsi tu muffin. Díky, že jsi přišla tak narychlo. Jo, v pohodě. Jen jsem učila svou neteř, jak vyřezat dýni na festival, ale asi byla otrávená z toho, jak to dělám za ní. Miluju vzpomínky z dětství. Jo. Podzim jsem měla jako dítě moc ráda. Jak to jde ve sladké továrně? Jen mezi námi ne tak dobře. Je tu reálná šance, že o podnik přijdeme, což by zlomilo srdce mně i matce. Kdo by si pomyslel, že soutěž o dýňový koláč by mohla změnit životy nás obou? Kéž bychom mohli vyhrát oba, co? Jeden koláč, jedna cena. Ale buďme upřímní, není možné, že tě porazím. Ale no tak, učil jsem tě péct. Nikdy nevíš.
Tak mi ukážeš, jak na bourbonovou šlehačku? No, chystal jsem se na svůj drobenkový korpus se zázvorem, ale je docela možné, že stihneme obojí. Tohle zní jako plán. Vidíš? Hlavně musíme opatrně s tím nožem, tak. Skvěle, jde ti to hezky. Haló? Co to bylo? Neříkala jsi, že chcete být diskrétní? Bylo to vidět? Ale díty, taková výměna svůdných pohledů přes stůl s dýněmi. To by neviděli jen slepí. Jo, promiň, už si dám pozor. Uvidíme. Vidíš Lidii Harperovou, jak zírá na naši mámu? Je to docela smutné. Bývaly dobré kamarádky. Všechny tři. Přála bych si, aby to spolu vyřešili. Nemůžeš zachránit všechny. Ne, nesnažím se zachránit všechny. Dobře, tak pár lidí, ano. Víš, nestresuj se kvůli té soutěži. Udělej, co umíš nejlíp. Věci se určitě vyřeší tak, jak mají. Co bude, bude. Potkáme se za pavilonem. Hned přijdu. Ahoj. Na to jsem čekal celý den. Na co myslíš? Na to, co řekla má sestra. To je co? Že všechno dopadne tak, jak má. Zahrnuje to, co se stane nám. To doufám, ale všechno to skrývání mě dost znepokojuje. A co takhle? Udržíme tajemství o něco déle a po té soutěži to nějak zařídíme. Dobře. Tak pojďme. Tak jak to je? Protože podle Betty si totiž líbala sama Harpera. Myslím, že Betty by si měla hledět svého. Já to věděla. Snažíš se mě přivést do hrobu, Casey. Je to Harper, je syn ženy, která mě zradila. Tahle žena bývala tvá nejlepší kamarádka. Reggie, ani nezačínej. Jak jsi mohla být tak naivní, Casey? Spiknutí s nepřítelem. Nepřítelem? Mami, prosím. Vždyť on mi pomáhal. To on mě dostal až do finále. No, pak má něco za lubem. Harperové mají vždy něco za lubem. Vynikají v tom. Už je to 10 let, mami. Kdy už to necháš plavat? Neobracej to proti mně, Casey, protože tohle si teď pokazila ty. Proč pořád tak přehání? Jen potřebuje trochu vychladnout. Změní názor. Ne, nezmění. Jo, máš pravdu. Můžeš vybírat ze stovek žen a vybereš si tuhle? Není taková, jaká myslíš. Vypužívá tě samé, rozpřiluje tě, aby ses nesoustředil na výhru. Děláš, jako kdyby byla nějaký špion. No, ani bych se tomu nedivila. Jistě ji k tomu navedla matka. Mami, pro mě je důležité otevřít vlastní restauraci, ne. Rozumíš? Myslíš, že bych to chtěl nějak ohrozit? Ne. Počkej, až uvidíš můj obchodní plán. Casey mi pomohla. Takže tahle věc s Casey je strategie? Jako, držte si přátele blízko a nepřátele ještě blíž? No, tedy... Dobře, to se mi líbí. V lásce a v pečení je všechno povoleno. Cokoliv, hlavně, abys vyhrál. Je mi jedno, s kým trávíš čas. Takže jsem strategie? Takhle přesně to neřekl. Možná si jen snažil uchlácholit svou matku, ale tak to vypadalo. Říkám vám, že se mu vůbec nedá věřit. Motto té rodiny je vítězství za každou cenu. Nedává to žádný smysl. On byl tak přesvědčivý, sympatický, rozptyloval tě? Upřímný. Musíš s ním promluvit. Ne, nemusí. Ale musí. Na čí straně to jsi? Jsem prostě na straně lásky. Tohle je ta nejlacinější věta. Počkat, láska?
Nejsi do něj zamilovaná, že ne? Mami, vždyť jsou to jen necelé 2 týdny. Nikdo se tak rychle nezamiluje. Asi. Máš tušení, kde by mohl být? Kdybych měla hádat, tak se dívá na zápas u Omelis. Jo, musíš s ním promluvit. S mámou zavřeme. A co to s tebou sakra je? Můžeme zavřít. Ježiši. Co to děláš? Lidi nás uvidí. To je jedno. Stejně to už všichni vědí kvůli upovídané Betty. Jo, moje matka je naštvaná. Vážně? A co jsi řekl? O mně, o nás? Neměl jsem možnost nic vysvětlit. To vím. Moje sestra zaslechla tvůj rozhovor. Něco o tom, že jsem snad strategie? Obvinuješ mě z něčeho? Ne, ptám se tě. Já byla součást plánu? Casey. Ne, nepochopila mě, přísahám. Tak proč si ji neopravil? Moje matka umí být iracionální. Snažil jsem se ji uklidnit. Nevím, Same. Možná nám to není souzeno. Tomu snad nevěříš. Podporujeme se navzájem. Ušli jsme tak daleko. Naše recepty jsou vítězné a jeden z nás si odnese cenu. Prostě uvidíme. Po soutěži mě můžeš odkopnout. Hele, jak to, že jste nebyli ve zprávách vy dva? Zesilte to. Myslíte, že to je váš rok, Betty? Ano, myslím. Bylo to těžké, když jsem byla proti takovým jako Faye McCartyová a Lydie Harperová. Ale letos se, jak jistě víte, nezúčastní soutěže tyhle dvě, ale jejich děti, takže jdu do toho hezky naplno. Prozradíte nám, na jaký koláč se můžeme těšit? O, vymyslela jsem ten nejchutnější koláč. Dýňový, hedvábný, šifonový koláč s bourbonovou šlehačkou. Co? To je můj koláč? A drobenkový korpus se zázvorem. To je můj korpus. Vynikající. To určitě bude. Letos to milá bude tedy docela bitva. Milá není tak milá. Co budeme dělat? Když jsem s tebou pracoval minulý týden, došlo mi něco, co moje matka nepochopila. Co je to? Že něčeho dosáhneš, když s někým spojíš síly. Jsem jedno ucho. Jdeme za tvou matkou. Tak pojď. Tak to nikdy. Betty by nám tohle neudělala. Přemýšlej o tom. Nemohla porazit tebe s Lidií, takže mě a sama. Viděla příležitost a chopila se jí. Myslí, že může vyhrát s naším receptem. Ale je to kamarádka. Ne, není, mami. Je to zrádkyně, zatím bez výhry. A to je vše, na čem jí záleží. Ale co budeme dělat? Nemůžeš dělat svůj recept a ty zase svůj korpus. Bylo by to ve zprávách. Budou myslet, že jste to ukradli jí. Máme plán. Jaký? Teď musíme jít za mojí matkou. Ne. Mami, když ne kvůli pekárně, tak kvůli mně. Ježiši. Mami? Jsi tady? Už jdu. Mami, počkej. Musíme s tebou nutně mluvit. Lidie, jde o Betty. Tak, jak Betty získala tvůj recept? Přišla do pekárny a myslím, že když šla na toaletu, uviděla ho ležet na kuchyňské lince. Nikdy mě nenapadlo ho schovat. Že ne? Vždy radši schovávám ty svoje v sejfu. Jo, já taky. Člověk neví, jak daleko soutěž zajde. Uklidněte se vy dvě. No. Možná, že jsem jí v určitém okamžiku zmínila ten zázvorový korpus, ale je to Betty kamarádka. A tedy někdy tě i přátelé zradí, takže... Takže, jak nás to ovlivní? No, vy dvě jste tady trávili hodně času pečením spolu. To je dávná historie, zlato. Hele, už máme plán, ale potřebujeme vás obě. No tak, můžeš odložit svou hrdost? Je to pro náš podnik. Ale jen jeden z našich podniků může vyhrát, takže... No, ne nutně. Ale musíš nám věřit. Jdeš do toho?
Tak dobře. Všechno začne jedním dýňovým koláčem. Budeme tým. V pravidlech není, že nemůžeme spojit síly. Oba jsme v závěrečném kole. Máte 12 hodin a potřebujeme od vás, abyste vymysleli dýňový koláč, který překoná všechny ostatní. Vy to dáte. Chceš tančit? Jen trochu. Tak jo. Sluší. Zapám všechno. Fej? Můžu na chvilku? Jestli na to není ještě pozdě. Ale mám pocit, že ti dlužím omluvu. Lidie, dokončíme tu pomoc dětem. Prosím, jen mě nech domluvit. Mám to na srdci už dlouho. Měla jsem za tebe tenkrát bojovat, ale nešlo to. Víš, jsi v tom tak dobrá, Fej. Vždycky jsi byla v kuchyni lepší než já. A asi jsem už nechtěla žít ve tvém stínu. O čem to tady mluvíš? Máš víc gastronomických ocenění než já. Už na škole jsi byla ta hezčí a oblíbenější holka. Nikdy jsi nebyla v mém stínu. A když tak, to bylo úplně naopak. To se mýlíš. Vždycky jsem byla ve tvé přítomnosti nejistá. Ty roky jsem tě mohla porážet díky tomu, že jsem prakticky žila v pekárně. A málem mi to zničilo manželství. Asi jsem ti jen celou tu dobu chtěla něco dokázat. No, kéž bys s tím bývala nečekala 10 let. Já jsem nechtěla, aby se to táhlo takhle dlouho. Já taky ne. Ale myslím, že nějakým způsobem jsme si navzájem pomohli, ne? Jako bych byla tvojí motivací stát se lepší pekařkou a ty si mě přiměla, abych rozjela vlastní podnik. Mrzí mě to, Fej. Mě taky. Promiň. Nový začátek? Samozřejmě. Tak jo. Skvěle. A dáš mi konečně ten recept na dýňové mafíny? Tak to zase pomalu. To nezdá. Ne, studená válka skončila. To je ono. Je to dýňový cheesecake s pekanovo-karamelovou polevou. Je to perfektní. A teď ho budeme muset znovu udělat na festivalu a dostanete jenom jednu šanci. Klidně, pamatuju si každý detail. To ona umí. Tak jo, lidi. Jdeme na to. No, dobře. Finále soutěže o nejlepší dýňový koláč.
Ale ne. Někdo vystoupil ze soutěže? Ne. Vlastně Betty, dva z vašich konkurentů se rozhodli jít do finále jako tým. Nechci dělat potíže, ale není to proti pravidlu? Taky jsem myslel, tak jsem to ověřil u pořadatelů a víš, co řekli? Naprosto v pořádku. Tak jo, skvěle. No, je to o to zajímavější, ne? To určitě. Tak, máte 60 minut a čas už běží. Teď! Bete má můj recept. No jasně, to jsme věděli. Ne, má fotku v tabletu mého skutečného receptu, mým rukopisem. Nejen ho okopírovala, ona ho vyfotila. Ano. Máš tu svou kopii? Jo, mám to v tašce. Na tohle finále nikdo nezapomene. Betty půjde ke dnu. Tohle je dýňový koláč s pekanovou karamelovou polevou. Dýňový hedvábný šifonový koláč s bourbonovou šlehačkou a drobenkovo-zázborovým korpusem. Mohla bych vás jenom na moment vyrušit? Betty, to zní úžasně. Jak jsi přišla na takový recept? No, to bude těmi dlouholetými zkušenostmi. Vážně, vážně? A na tom displeji to je tvůj recept? Jistě. Mým rukopisem? No. To je zvláštní, protože já tady mám přesně ten samý recept mým rukopisem. A nemůže to být tím, že mám originál a ty jsi ho jen vyfotila? To není možné. Řekni mi, že to všechno máš. Jo, já a 100 dalších lidí. To není pravda. Je to pravda, Betty? Ale jistě, že není, Bobe. Vždyť mě znáš. Všichni mě znáte. Tak by ti nevadilo dát nám vzorek tvého rukopisu? Jen jsem chtěla vyhrát. Jen jednou. To toho snad chci tolik? To je neobvyklé, co s tím budeme dělat. Já myslím, že je to jasné. Ano. Vzhledem k té diskvalifikaci jsou tohle jediní soutěžící a to znamená co? Gratuluji Samé Harpre a Casey McCarthyová. Vy jste 42. šampionem soutěže Odinový koláč Lake Shore County. Nevím, jestli to víš, ale je zvykem, že se vítězové políbí před davem. To jste si vymyslel, pane Harpre. Jistě, slečno McCarthyová. O rok později. Už se to zvolňuje? Bohužel ne. O samé nějací zákazníci chtějí složit kompliment šéfkuchaři. Stůl 6, prosím. Jste tady tenhle týden po třetí. Co můžu říct? Jídlo je skvělé. Jo, a nemůžeme si ani stěžovat na ceny. Budeme vám to muset začít účtovat. Ujídáte nám zisky. Opatrně, mluvíš jako tvoje matka. Beru to jako kompliment. Dobrá volba. Děkuju. Vaše dýňové mafíny čerstvě upečené. Upečených báječnou Lidií Harprovou. Dobrou chuť. Paráda, paní Harprová.
To bych řekla, pane Harpre.